Podstavec sochy svatého Václava byl obložen květinami, státními vlajkami a příchozí na něm zapalovali svíčky. Kolem 16. hodiny se Václavské náměstí začalo zaplňovat a zhruba za hodinu bylo už možno odhadnout počet účastníků na více než 50 tisíc. Tramvaje, chodníky, obchody, kina, restaurace, všude je nabito k prasknutí. Praha je jako malý kabát na příliš širokých ramenech. Krásný úděl má ten dnes. Kráčet k zítřku, žít a chvést. Krásný úděl. Plázem a král.
dnes už lid nepozná, komu se má smát a koho se bát. Čista jasna, kde se vzal, pan nikdo tu se vzal, přičel, jak si přece vzal, já chci vládu! Nemluvil a jenom řval, co nedal, to sliboval, ale na svat Petra vzal funkcí hromadu. Prohlásil se za krále, za blázna, za kata, takže vznikla situace značně napatá.